dnes nacházíme v Karlových Varech. V bývalém opuštěném bordelu. Dnes byla velká demolice, bordel a plno bezdomovců. Tohle jen tak nikdy nevidíte. Proto odepřete kanál, zbytek na ruby, dejte like a napište komentář. Tak koukejte. Jsem tady, přátelé. Vidíte, že místo navštěvují různé osoby. Tak, jdu na exkurzi. Hruze. Jsem tady kecel chvilku s Mírou. Prý někdo bydlí za rohem. Prostor bývalého pivovaru je opravdu obrovský. Několik budov velmi poničených a volně přístupných. Teď jsem si popovídal s nějakým dalším bezdomovcem, Vernym. Ha, to jsem ještě dlouho neviděl. Chcete posekat trávu? Prý tady bydlí několik lidí. Třeba na někoho narazím. Jak je možný, že to nechá město takhle nezabezpečené? To prostě nechápeš. Musím být opatrný. Stropy padají. Tak tohle je fakt hustý. Ani nevím, kam jít dřív. Tolik budov, tolik prostoru. Tolik bordelů všude. Haló? Vidíte? Takhle se tu přespává. Šílený. Klidně se můžou i ty malí děti. A něco se může stát. To je teda něco. Pocit strachu mě opět přepadá. Nevíte vůbec, na co narazíte v těchto podzemních prostorách. To by mě zajímalo, jestli to patří městu, nebo kdo je majitel. Napište mi do komentářů. Petky. Asi tu hořelo. Tak mě to fascinuje, že ani nemám strach.
prostě jenom koukám. Tady všude spí různě lidé. V těchto prostorách odpadku je tady tolik, že by to nestačilo na několik kontejnerů. Zatím jsem se setkal jen se slušnými lidmi. To prostě jen tak neuvidíš. Uprostřed města, tak hezkého města, něco takového. Tak tady se ty bezdomovci opravdu vyřádili. Tohle uvidíš opravdu jenom u mě na kanálu Zbyněk na ruby. Tak už se napakoval pašák a běží pryč. Další budova. Další místo, kde přespávají. Zima a smrad. To je co? Jaký sběratel kol? No nic, jdu dál. Tak, jsem v té hlavní budově. Ty vole, všude střepy. Ten tam klepal nohama, jako by se mu to líbilo. Ty kokos. Teď kudy? Samý sutiny. To je jako v nějaké válečné zóně. Normálně, jako kdyby to tady někdo vybombardoval. Někdo si tu zapomněl nůž. Jak dlouho to tady už nefunguje? A jaké bylo karlovarské pivo? Ví to někdo? Pamatuje někdo? Děsivé. Obrovské a děsivé. Jsem salek. Holub mě vystrašil.